Strana 36, cvičení 2b. Přečteme si zadání. Narýsujte dvě úsečky KL a MN libovolné délky a porovnejte je pomocí kružítka. Tak nejdříve náčrtek. Abychom si představili, co budeme dělat. Takže ten je od ruky. Jedna úsečka KL libovolné délky, druhá úsečka MN také libovolné délky. No a teď vezmeme do kružítka jednu úsečku, přeneseme ji na tu druhou úsečku a teďka podle toho, kde, nám protne, kde vznikne průsečí, tak řekneme, jestli je kratší, delší nebo schodná. Kdyby, když padne ten bod sem dovnitř, tak bude kratší, když by padnul sem ten průsečí, tak bude ta původní delší a když přesně z bodu na bod, tak to bude schodný. Náčrtek konstrukce. Tak, pravítko. A já udělám jednu věc. Já je narýsuji ty dvě úsečky. Nejdřív si tady udělám dvě přímé čáry, takhle vedle sebe. A opravdu libovolná délka. K, L, M, N. Tak mám takový dojem, že se mně podařilo je možná odhadnout stejně dlouhé. Uvidíme. Tak vezmu si kružítko, zapichuji do bodu K, roztahuji kružítko tak, abych dosáhnul na bod L, přesně. Kružítko přemysťuji tak, abych nehnul, nesevřel ani neroztáhnul. No, zapichuji přesně do bodu M, No, a teďka opisují část kružnice. No, takže tohle bylo těsné. Pojmenuji bod, třeba bod E. No, a já vidím, že ten bod E padnul ještě do té úsečky, čili já mohu zapsat, že délka úsečky KL je menší než délka úsečky MN, čili že je kratší. Výborně. Tak, když je narysujete pod sebe, tak budete mít uh, už tak nějak podle očí, která je delší a která je kratší. Ale když je narysujete takhle vedle sebe, tak ta úloha je trochu zajímavější.